Sám proti sobě. Sám proti sobě. Tak, samozřejmě báseň úžasná, tak jako sám autor. A zase, co bych doporučil, pomaleji, kde máme. Jo? Pomaleji, občas si tam něco spolkla taky. Dal bych tam víc hořkosti. Ještě víc hořkosti. A co se týče zase té pointy, já jsem zase měl pocit, že si to řekla a že jsi se usmál. Ne. Já jsem to právě jako by snažila na začátku, protože vím, že to je jakoby... Já jsem ten viděl, jako řeknete poslední slovo a pak v tom pocitu toho posledního významu by to mělo zůstat, že jo? A když vy v zápětí vezmu tu vteřiny, se usmíte, tak už to no, já jsem to tam vnímal. Jakoby možná jsem se usmála jakoby na vás, jakože děkuji za pozornost, nebo jakože na něco takového. No, ale byl to moc jsem... A byl to moc Dobře. Ale jinak hezký samozřejmě. Napíšu Jiří Budáčkovi zase, že... To už jste říkal, No, loni jsem to poslal, to video. No, opravdu to viděl. Tak, Mirka, já tady první, co mám, je hlas plus, protože ty seš to máš hlas šanzonérky, úžasný, to je takový drsňácký pěkný, přesně se k tomu hodí, to, co jsi vybral. Mně se to moc líbilo. Občas jenom jsem tam měla pocit špatný artikulace. Něco si tam spolkla, něco si urychlila, to jsme si tady s paní učitelkou z gymnázia říkali. Tam byla něco heraldika nebo něco, nebo... Ne, hydraulika, pardon. Hydraulika. Jo, tam byly dvě slova, které já jsem říkala, co říká, já nevím, jo. Takže to byly dvě takové jako slova, nebo 3 slova, teď nevím, se nechci hádat, které úplně se spolkly. Jinak, tvoje velký plus je, kromě toho hlasu, že ty jsi naprosto přirozená. Jsi naprosto přirozená, ty víš, o čem mluvíš. Jo? To znamená, že ten text jde souběžně s tebou. To je strašně pozitivní. Takže snad kromě těch zádrhelů já nemám nic negativního k tomu. Děkuji. No, geniální autor s moudrým, jak už to bývá, ale v tomto případě pochmurným textem. Já bych si s ním trošku víc pohrála ještě s tou chmurou. Jakmile vyslovil slovo hořkost, tak já tomu říkám chmura nebo pochmura, jinak taky nemám nic. To působilo tak jako baladicky a jako uměřeně. Já taky souhlasím, protože já jsem dělal poznámku, a to jsem dělal málo kdy, že máš hezký hlas. No, to je škoda s ním jako nepracovat. No, když to najednou zazní, tak je v té přemíře tady těch hlasů různých a ty lidi, kteří mají výrazný hlas, tak se prosadí doma, to člověk aspoň už tu zapravil jako registru. A umíš s ním pracovat, jako ještě navíc. Víš, kdy ho použít, v jaké chvíli, jako opravdu teda dobrý. Ty zpíváš. Tak, poslední máme